Thank you.
Thank you.
Thank you.
horší poslední v roce počítám až tři. Ale radši teď, než za měsíc. Radši to posrat teď, než za měsíc. Já se, ale takhle jsem to vždycky ukazoval, abyste mi šli. Já jsem to řekl, když na to sázel z vrchu. On mě pořád vytahoval, on ti potáhl a on ti od toho vrchu. Pátky, čtyři krát jenom do svého třetí.
Jakoby lepší dneska, než na východě, tak you may go on, my list to
Ladies and gentlemen, please rise. National.